Takže jedna teďka pěkná, povedená, co se mně povede jednou za měsíc. Chtěl bych ji teda každý den, vždycky když mám tuhle tu mapu. A ať máme stovku nebo něco rychlého. Oh, jste 34 premiovou, ne teda. Ale prostě jezdím, jsou desítky, máme stovku třeba. Tak jezdím tady doleva s těma metkama a chcu rush. Chci prostě jet a střílet. A když jsem viděl dvě metka na základní, tak si říkal, že to dopadne jako vždy, prostě že se bude jenom stát tady a šumět se. Tady jsme se s tím pečetem nějak nerozuměli, protože jsem si myslel právě, že pojedete na rush spodem. Takže jsem to viděl zase na nějakou přestřelku. Tady co ten 1390 tam dělal, to jsem nepochopil, prostě to je low traktor strategie a svítím, takže zpět. Takže jsem to viděl za nějaký kempení a nějaký rašování mě. Jsem na to přestal doufat, že něco bude. Jen se s tím smířil, že tady zase budeme stát jako kotič. Za mnou už to bouchá, že se asi něco sem asi střílí. A nebo někdo skočil z toho harbu. No teď jsem udělal toho bečeta, říkám ty vole. Teď jsem viděl druhýho, říkám paráda. Konečně vole, konečně se něco vole děje. A takhle to má být. Jsou tam tři zásobníci. Takže šup na ně z druhé strany, vole. Vlítnul bych tam, kdyby tam nebyla ta stovka. A stejně se snažím. Tak to má být. Zatlačili jsme tady ty na vrchu, ten co tam byl dole proti těm třem neměl šanci, máme dalšího. Jsem ani nevěděl, jestli to je stovku prostřelí. Nemám to ještě vyzkoušený. A jedem a dál a pokračovat. Zase další. A musí se furt jet. I zároveň teďka, když najedu na ten vrch, tak teďka vyspotuju, jako jestli jim stojí něco na té základně za těma šutrákama, nestojí a jedu. Teď vidím, že ten bečet valí vpravo na něj, tak musím jet taky, já i když nabijím, prostě musím jet a nestát. Prostě on na něho nemůže jet sám. Musím jet a i když nabijím, prostě musím jet. Je vidět, jak na mě namířil, no a nic mě neudělal, protože ten to sejmul. Kdyby tam byl sám, jo, tak ho prostě ten FV sejme a pak já bych hrdinsky dorazil to FV, ale co, k čemu to je prostě, takhle to má být, jak to bylo. Perfektní bitva. Teď se má je tudma, jak jedu, jenomže bohužel to vyjou všichni, tak jedou, takže nikdo nejede tam, bo jedou tam nějaký drobáci, jo, ale... Jinak se prostě má je takhle, jak jedu, no. Takže se pak plnou ze předu a ze zadu. Znám, že takhle jedem všichni, takže jim jakoby jeden z jedné strany všichni. A zás pomáhat. Perfektní bitva. Jednou za měsíce mě povede taková. Už jsem jich měl, já nevím.
pár užích takovýchhle, takhle to má být. A většinou tam rašu sám a oni stojí a čumějí ti hráči. A jak do vás střílejí a píču jsou zase. Takže příště takhle. Čau, uvidíme se ve hře.